Strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Rodiče spoří každý měsíc 10 000 korun. Kolik korun z naspořené částky jim po sedmi letech spoření zbude, když si z úspor koupí auto za 350 000 korun? Tak tohle by chtělo nějaký jednoduchý zápis. Takže rodiče spoří každý měsíc. Takže jeden měsíc deset tisíc korun. Deset tisíc korun. Šetrní rodiče. Tak a teďka po sedmi letech, ale na sedm let já se nedostanu bez jednoho roku. Takže jeden rok, kolik pak má měsíců 12 a každý měsíc 10 000. Takže to zjistím za jeden rok. Tohle si můžu rozdělit, vynásobím to. 10 to je 100 000 a 2 to je 20 000, tak to je 120 000. Tak, teď vím, kolik rodiče uspořili za jeden rok, ale můj cíl je 7 let. 7 let. Takže sedm, těch 120 tisíc. Z těch 120 tisíc vynásobím sedmi. Zase si to mohu rozdělit na 100 tisíc a 20 tisíc. 100 tisíc krát 7 to je 700 tisíc. 2 krát 7 14 a 4, ne, to je 140 tisíc. 700 tisíc a 140 tisíc je 800. 40 tisíc. No a koupili si auto za 350 tisíc korun. Takže si vezmeme ty naspořené peníze. 840 tisíc. Jdeme si koupit to auto. Čili na pokladně necháme 350 tisíc. A co nám zbyde? Tak, 840 tisíc minus 300 tisíc, to je 540 tisíc, minus 50 tisíc, to je bez 40 tisíc, sem na pětistech a bez 10 na 490 tisících. Korunách. Tak, jak byla ta otázka, kolik korun z naspořené částky jim po sedmi letech spoření zbude, když si z úspor koupí auto za 350 korun. Takže po sedmi letech spoření jim z částky zbyde 490 tisíc korun. Podíváme se. Ano, tak postupný výsledek máme. Postupné počítání máme shodné. Já jsem tady ale nepoužíval ty jednotky, takže to, to nevadí. No a 490 tisíc nám bude tak jako tak. Bezvadný, docela zajímavá a praktická úloha. Fajn. Zkuste ji teďka vypočítat úplně sami, bez mé pomoci.